Hej, tady je černý pták, ty jo. Fakt? A mám vejce. Jako fakt? Kámo, jak chci mít černýho ptáka. tak jo, okej, okay, Dobře. <laughs> <laughs> Ender jo. Jo, jo, teď jasný. Já to chápu, úplně v pohodě. Úplně v klidu. Mentá ti potom ukážu toho mého černého ptáka, jestli budeš štít. Díky moc. No, jsi moc hodný. Počkej, ve počkáme si taky. Co když to dá prostě sedlo? Tak třeba budeš mít taky černý pták. <laughs> jo, to... OK. Tady vidíte, proč je ten černý pták tak fakt dobrý jako. No tak. Musíš zkus nějakou koledu, hudry hudry třeba nic. <laughs> hudry. A tam tamtara. Já, já neumím žádnou koledu. Alalala la, la, bim la <laughs>